Já bych rád představil svůj projekt, na kterém se podílím s vydavatelstvím Big Boss. Jedná se o knížku, která má takový formát. Je to knížka dělaná způsobem obrazového katalogu, který je plný informací a hlavně vektorových ilustrací vagónů metra, které jsou vyráběné továrnou Metrovagonmaš nedaleko Moskvy, což je vlastně i název mý knížky. Je to knížka o specifických vagónech metra, který jsou zvláštní tím, že se liší hlavně způsobem provedení čelních masek a odlišností v barevnosti, ale v podstatě jsou zachovaný furt ve stejné formě, ve stejném provedení karosérie a jezdí v celkem 19 městech východní Evropy. A pro tohle hodně specifické zaměření knížky jsem si říkal, že by bylo dobré i to nějak typograficky stvárnit. A proto jsem využil tuhle možnost a udělal své autorské písmo, který se jmenuje Imbus. Je inspirovaný vývěsnýma štítama z vagónu metra a současně s tím jsem si říkal, že by bylo fajn použít i originální kovové číslice, které vagóny označovaly a použít je na číslování knížky a vlastně kapitol a stránek. Důvod, proč jsem chtěl tuhle knížku vůbec zpracovat, je, že jsem chtěl zachytit veškerý vývojový fáze té modernizace, které jsou pro tyto vagóny dost důležitý a zároveň upozornit na ty odlišnosti v barevnostech a čelních maskách. Knížka zaujme nejen fanoušky metra, ale i fanšmekry v oblasti grafického designu a typografie. Za mnou přišel Honza s konceptem tady té knihy před nějakým časem a já jsem z té knížky naprosto nadšený a vlastně už nezvažujeme, jestli ta kniha vyjde nebo nevyjde, protože jsem si jistý, že určitě vyjde a teď jenom řešíme, jakým způsobem ji zafinancujeme a ke kterým lidem se dostane. Takže jestli někdo pochopil, že tohle je knížka, kterou nutně potřebuje mít doma, tak tohle je jedna z cest, jak ji sehnat a vřele to doporučuji, protože mý knihovně určitě chybět nebude.